Tak zdravím v červenci. Pohodička. No, tady připaluju trošku kuře grilovací z penáče už s marinádou. No, ale stejně ještě tady mám udělaný dressing a ještě to na to, nebo marinádu a ještě to na to mažu. To zase bude baštička. Doteďka jsme mlsali zeleninu, cukety, obalený řízky a cuketáčky jako bramboráky, tak už jsem zase dostal chuť na maso. No a marináda je s pivem a musí to být ležák. Hořko-sladkej, žádná desítka, aby to nemělo chuť, musí to nasáknout tím správným pivem. Tak, čerstvě pomazaný pivní marinádou s česnekem, s grilovacím kořením. No, už se mi zbíhají sliny. Tam je vidět i zelený česnek z výhonku, ty kousíčky. Je paráda. No, zase výsledek. K tomu ležáček. A měkký chleba, včera jsem ho upek. Nádherný. To bude bašta. To bude chuťovka. Zdar. Dneska jsem vyrazil zase po roce na houby. Jestli něco poroste. Mamka tady byla dopoledne. Něco málo našla. Ne ten předpoklad plnýho košíku, ale jenom tak na dně. Ale rostou. Tak uvidím, jestli na něco narazím. Tak, první nalezený, tadyhle. Houby nádherný, ale bohužel ne ty pravý. Jsou kusaní. Zdar, tak houby teprve začínají, nic moc, na velký ploše jedna houbička, tak jsem si trošičku pomohl borůvkama. A jinak je v lese pěkně, ale dneska fouká, je pod mrakem, na listnáčích ulpěla voda a jak zafouká, tak to padá, jak když prší. No. Borůvčí tady je ale opravdu úplně nahusto. Tak se vydám k domovu. Asi hodinu a půl jsem v lese. A nic moc.
mrknem na to, co mám. Nějaký kotrče na polívku. Tadyhle pár houbiček na sušení, no ale žádná sláva velká. A ještě jedna houbička, jo, to už je jenom nožička. Ale taky má pěknou hlavičku. Půjde do sušáku. Jo, jo. Tak něco ráno nebo dopoledne našla mamka. No a něco jsem teď našel já, tak aspoň ta polivčička bude a sušený houby na zimu do omáček. Mě štve tyhle větvičky. Pořád se to motá kolem nohou. No jo, no, tak ještě týden si počkáme, ale za týden už bude zase teplo. Kolega taky asi hledá něco dobrýho. Tak běž. Tak čus, zase příště. Tak zdravím. Dneska, nebo včera, mi přišel motorek na opravu aku vyžínače Parkside. Je to tenhle ten na X20 baterku. A před 2 lety jsem ho koupil a byl na vyžínací plastové nože. Takovýhle nože. Koupil jsem jich ještě do rezervy 200. No a ani jsem nespotřeboval ještě ty původní. A už se spálil motorek. Takže jsem na eBay koupil motorek. A ukážu vám, co je to za typ. Nějak to tady. Trošku do stínu. Tak teď je to vidět. RS755WC-5528. Takže důležitý je to 5528, protože tyhle motorky o stejné velikosti prodávají na různé napětí a různé otáčky. A na ten vyžínač se hodí právě tenhle motorek typu 5528. Na eBay je jich desítky, ne-li stovky, nabídka. A tohle 4 čísla vzadu je různý, takže ta 755 motor musí mít tohle to číslo na konci, 5528. No a vyžínač šel rozebrat celkem dobře. Nejdřív se musí sundat tenhle kryt nožů. Jsou to 4 šrouby, takovýhle samořezy do plastu. Tadyhle jsou jedny kratší a jedny jsou malinko delší. To ještě budu muset zjistit, kam patří ty kratší a delší. Jestli ty 4 patří na kryt, anebo na sešroubování toho těla. No, rozebrat to je potom celkem lehce. Motorek jde vytáhnout taky lehce. Odletovat a sundat z toho tuhle hlavu, vytloust. Tady je vidět díra na hřídelku. Hřídelka tohohle motoru je asi 6 nebo 8 mm, 6 nebo 8 mm dlouhá. Delší nemůže být, protože by se musela uříznout. Tady z vrchu přijde šroub, levotočivej, a ten by potom nešel zašroubovat. No a motorek na letování je plusový vodič, jde na
minus motorku a minusový černý vodič. Ergot pořád. Minusový černý vodič jde na plus motorku. No. Takže když je naletováno, tady tohle je důležitý, to jde potom vytlouct nějakými průbojníky. No. Tohle prodávají taky v Lidlu. No a těma průbojníkama to jde krásně vytlouct. Tady si podložíte pod tohle osazení, si podložíte nějaký tuší železa a ve svěráku tohle to krásně vyklepnete ven. Tenhle. Není to, myslím, přilepený, je to tam jenom naražený na ty hřídelce. Takže tuhle tu redukci na sekací hlavičku nebo ten disk, tak ta je tam nutná. No a do opravy jsem se dal protože teďka, když motorek odešel, když se spálil, tak jsem chtěl koupit ten vyžínač novej, když už mám tolik nakoupených nožů. No jenomže teďka už neprodávají tenhle na nože, ale už teďka prodávají vyžínače strunový. Nože na Lidlu sice prodali tenhle vyžínač na nože, na plastový, ale ty plastový nože náhradní neprodávali. Takže po dvou letech, nebo možná už po roce, zrušili výrobu na tyhle nože a udělali na struny, na strunovou hlavu. No a kvůli tomu, jak jsem říkal, že mám hromady nožů, tak se mě nechtělo kupovat ten strunovej. Už jenom kvůli tomu, že ten motorek dlouho nevydrží. Tak jsem objednal motorek a takhle to dám dokupy. Takže motorek zasadím. Sedí úplně perfektně, tady je to vidět, jak to v těch držáčkách, tady v tom vymezení. Tak, posadím to do vyžínače. Tak, upravit kablíky. Zastrčit. Tak. Tak a musíme to nasadit zpátky. Jo. Až si s tím pohraju a zcvaknu to, sešroubuju, tak ukážu dál. Takže sešroubováno. A teď tam nasadím ten sekací talířek. Musel pořád držet kameru. No a tenhle závit je levotočivý, takže zašroubovat doleva. Lepší je akušroubovák, ale je to poslední šroub, tak už se tím nebudu zabývat. No. Tak. A otáčky musí jít takhle doleva. Podle toho, jak jsou ty nože sjetý, tak vím, že otáčky musí jít doleva, aby se nepovoloval tenhle ten šroub. No a teď zkusíme chod.
A funguje. No a je opraveno. Teď ještě řeknu, motor, jak jsem koupil na eBay za i s poštovným asi 470 korun, 460 a něco. Jinak byl kolem 300 a poštovný bylo asi 100 plus minus. Takže 466 korun jsem zaplatil za motorek a zaslání a kdybych koupil novej vyžínač a měli ho, tak teďka stojí ten strunovej 999, takže je to za méně než poloviční cenu. No ale než přišel motorek, tak jsem si koupil ještě jeden vyžínač, ale už ne Parkside, ale Makitu, protože mám baterie Makita na pily, na řezání dřeva, takže ta Makita je daleko lepší. Tady je ten motorek jako přímý náhon, kdežto u ty Makity mě za A připadá, že je lehčí váhou a je tam převod. Je tam převod, takže ta Makita je silnější, bere to i vysokou trávu. Tadyhle to bere tu trávu, ale už se přibržďuje ten motorek a hrozně se to navíjí na tuhle hřídelku ze spod. Musí se neustále z toho tahat tráva delší. Takže na delší trávu nasekání tenhle ten vyžínač moc není. Ale ta Makita přinesu a ukážu. Tak tohle je ten vyžínač Makita. A ten je opravdu o třídu lepší. Stál bez koruny 2000, takže o tisícovku dražší než ten vyžínač Parkside. Ale je daleko lepší, je zdá se i lehčí na váhu a hlavně není to přímý převod, protože hřídel na tu strunovou hlavu je tady, ale motorek je tady. A nebo jestli je, tak ne. Motorek je v těchto místech a hřídel je tady, takže je tam převod a už je ten vyžínač silnější. Je to znát, že to opravdu bere nádherně i vysokou trávu. A vytahování struny je tady tlačítkem, tady tím kovovým zakončením. Když za chodu klepnu o zem, tak se struna vysune a je tady je takový nůž vidět. Je nabroušený trošku, takže ten ořízne tu strunu, aby tady nebouchala do toho krytu. Je to jako u motorového vyžínače. No, struna se dá vyměnit, samozřejmě doplnit, takže žádný problém. Tadyhle při zmáčknutí toho se dá, zmáčknutí tohohle tlačítka, tak se dá naklápět úhel. Tady je to samý, tady je červený tlačítko a taky se dá naklápět úhel. U toho Parkside. No, takže vyžínač je opravený, záleží na tom, jak dlouho vydrží motor, ale ten motor vydrží, bych řekl, díl, když se s tím bude sekat opravdu jenom nižší tráva. Ne ty 50 cm vysoký šlahouny. To se opravdu namotá tady na tu hřídelku ze zadu a pak to přibržďuje ten motor se přehřívá a brzy se spálí. Takže cena 1000, 2000, ale tohleto je úplně něco jiného. To má sílu a opravdu se s tím pracuje daleko líp. Tak jo, tak čau, to je o vyžínači.